Dobrý den, nadšenci kryptoměn. Jsem nadšený, že vám mohu dnes povědět o neobyčejné obchodní platformě s kryptoměnami, která v poslední době dělá pořádný poprask. Ale nejdříve mějte prosím na paměti, abyste klikli na tlačítko odběru a zvonili na notifikace. Nechcete přece propásnout žádné z mých budoucích tipů a postřehů o kryptoměnách, že? Tak pojďme na to. Všichni víme, že obchodování s kryptoměnami je celkem dobrodružství. Trhy nikdy nespí, je tu více mincí, než můžete spočítat, a snažit se být v obraze může být ohromující, zvlášť pokud jste v této oblasti noví. Ale nebojte se, protože mám pro vás dokonalé řešení, obchodní platformu s kryptoměnami, jako je Prime Aurora. Tento asistentský obchodník poháněný AI je skutečná revoluce. Není to jen obyčejný automatický obchodní nástroj, je to jako mít svého osobního kryptoměnového mentora, který vám pomůže zdokonalit vaše strategie a získat naprosto úžasné poznatky. A tady je to nejlepší. Můžete začít tyto výhody zažívat okamžitě. Prime Aurora nabízí 300 volných registračních míst, ale ta se rychle zaplňují. Odkaz na oficiální stránku jsem dal do popisu níže. Získejte své místo nyní, ale zůstaňte tady, protože brzy odhalím některé revoluční funkce, které nebudete chtít propásnout. Co tedy odlišuje Prime Aurora od ostatních? Především je to neuvěřitelně jednoduché na používání. Mluvíme o elegantním rozhraní, které funguje na jakémkoliv zařízení a je webové, takže k němu máte přístup kdekoliv, kde je internetové připojení. Ale není to jen pěkně vypadající. Tento bot je také výjimečně chytrý. Používá pokročilé algoritmy a technologie AI k analýze trhu, identifikaci trendů a poskytování podrobných poznatků pro optimalizaci vašeho obchodování. A co je nejlepší, přizpůsobí se vaší úrovni dovedností, ať už jste úplný začátečník nebo zkušený obchodník. Nastavení je zcela přizpůsobitelné a můžete si dokonce vyzkoušet věci bez rizika v demo režimu, než se pustíte do živého obchodování. Ale to není ani zdaleka to nejlepší. Prime Aurora pokrývá všechny hlavní kryptoměny, které znáte a milujete, jako Bitcoin, Ethereum, Ripple a další. Zřízení účtu na Prime Aurora je hračka. Stačí navštívit jejich webové stránky, vytvořit si účet vyplněním údajů, jako je vaše jméno, ID, e-mail, kontaktní číslo, což zabere asi 2 minuty, vložit alespoň 5800 korun pro financování vašeho účtu a jste připraveni. Neexistují žádné poplatky za vklady či výběry a vždy máte plnou kontrolu nad svými prostředky. Nabízejí špičkovou bezpečnost s pokročeným šifrováním a můžete provádět platby jakýmkoliv způsobem, jaký preferujete. Debetní kartou, kreditní kartou, kryptoměnou. Volba je na vás. Teď, než vás nechám odejít, musím vám dát přátelskou radu. Stejně jako u jakéhokoliv populárního obchodního nástroje nebo platformy, jistě existují některé podezřelé napodobeniny a podvodníci snažící se ziskovat na této vlně. Viděl jsem spoustu falešných klonů Prime Aurora, které se objevují a slibují zázraky, ale ve skutečnosti se snaží jen okrást vás o těžce vydělané peníze. Poslouchejte lidi, nedělejte, opakuji, nedělejte chybu a nezapomeňte na tyto podvody. Za žádnou cenu nejdou riskovat nebo způsobovat bolest hlavy. Jediným legitimním zdrojem pro Prime Aurora je oficiální webová stránka a věřte tomu, že odkaz na ní dám do popisu níže. Použijte ten odkaz a pouze ten odkaz k vytvoření vašeho účtu. Nenechte podvodníky zkazit zábavu. Jakmile bude vše nastaveno, stačí říct botu, jakou úroveň asistence potřebujete a nechte ho, ať udělá svou kouzelnou práci. Analyzování trhů, provádění obchodů a poskytování významné výhody se všemi svými analytickými nástroji. Tato platforma je skutečně průlomová, ať už jste nováčkem v kryptoměnách nebo zkušeným obchodníkem. Takže, jste připraveni udělat nějaké vážné zisky z Prime Aurora? Klikněte na odkaz v popisu níže a začněte obchodovat hned teď. Nezapomeňte napsat komentář níže. Pokud máte nějaké otázky, klikněte na tlačítko To se mi líbí, abyste projevili trochu lásky a připravte se na to, že uvidíte impozantní zisky přicházet vaší cestou. Děkuji za sledování a uvidím vás v dalším videu. Zůstaňte naladěni, nashledanou.